velká kovadlina, velká kráva, v zubu zabořená. Promiň, ale to je strašně obří kovadlina. Mezitím, jak jsem na tebe čekal, tak už uběhly 4 minuty. Co blouzníš? To řveš, Ježiši. Ty mě trolíš. Netrolím, sakra, tady zařval a dal ruce na hlavu. Na hlavu. Jak si můžeš všimnout, tak tohle je fakt vyloženě obíčko pro ty nejmenší, podle mě, podle vzhledu. A vlastně jde tady jenom o to, že je tady bonus to trolení. Pojď ke mně. A nemusíš být jako u mě, pojď za mě. Nebo já jsem nebudu chtít brnout. Ne, ty práce to nedělej. Tady trolů. Přijde vtipný, že jsme error na obrazovku. Ty máš error na obrazovce. To nemůžu dát pryč. Jo, dobrý. Jak klikal, to slyšel jenom. Víš co? Zabili sebe. Jdeme, ale jsou to ty obrazy. Zase? Nikdo mi právě vypil kakao.